Na svatého Václava ožilo Kralupské náměstí nebývalým ruchem. Pouťové atrakce, prodejní stánky i kulturní produkce přilákaly spoustu rodin s dětmi i jiných návštěvníků, kteří se přidali do víru zábavy. Na pouti si snad každý našel něco, co ho zaujalo. Řetízkový kolotoč, centrifuga, létající labutě nebo raději zůstat na pevné zemi a prohlížet si stánky přeplněné zbožím? Pro malé děti tu byl klasický kolotoč nebo krásný vláček na kolejích. Ty starší určitě ocenili autodrom. A kdo se nabažil pouťových atrakcí, mohl sledovat kulturní program, který se odehrával na jevišti. Velký obdiv sklízeli také členové hasičského záchranného sboru se svojí technikou a statností.